Tak já zastupuju firmu Brembo. Já se přiznám, že když jsem se poprvé setkal s tímto názvem firmy, tak jsem byl rád, že pro tuto firmu dělám, protože Brembo pro mě představovalo Formuli 1, rychlé motorky a podobně. Je to firma, která dneska působí v celém světě. Má závody v Americe, v Indii, v Číně, v Evropě. Prostě kam se podíváte, tak má dneska zastoupení. Vyrábí špičkové výrobky, vyrábí výrobky, které vývojově vyvíjí výrobky, které jsou prostě špičkou v jejich oboru nebo v našem oboru. Tak je pravda, že záleží na jakou pozici. To znamená, je-li to v dnešní době, kdy je nedostatek konstruktérů, to znamená techniku, tak se při těch pohovorech zaměřujeme hlavně na to, aby mohl v té firmě pracovat, to znamená jazykové znalosti. Musím říct, že samozřejmě předpoklad je vzdělání, ale jazykový předpoklad je nutný, protože v těch mezinárodních firmách se dneska bez znalosti jazyku neobejdete. Bez komunikace není práce. Abyste prodali svoji práci, musíte komunikovat. Já samozřejmě můžu mluvit jenom o strojařích, protože jiný přehled nemám. Myslím si, a to mi promiňte, že obecná úroveň absolventů klesla. Tím ale nechci tvrdit, že špičky jsou a jsou nesrovnatelné, to znamená, odpovídají růstu technické úrovně výroby dneska, to znamená, já když srovnávám a máme je ve fabrice špičky, tak jsou skutečně vynikající studenti. Ale obecně, a to není jenom na vysokém školství, obecně úroveň školství nám klesla v poslední době. Nevím, čím je způsobeno. Ono, jako každá firma, která má mezinárodní kapitálovou účast, tak usiluje o to, aby zaměstnanci kariérově rostli. Dělá to různými způsoby, má vlastní tréninkové programy, posílá své zaměstnance do ciziny, do mateřských firm, tak, aby došlo prostě k jejich kvalifikačnímu růstu. Podívejte se, obecně dneska každá firma, která je ve strojírenství, je zapojená, já protože zastupuji ten automobilový průmysl, tak vím, že je to vlastně už evropská spolupráce. To znamená, každá firma požaduje minimálně znalost jednoho světového jazyka, to znamená angličtiny. Samozřejmě má přednost ten, kdo zná více jazyků. Němčinu, italštinu, ještě nějaký jazyk, čínštinu, ale to u nás nikdo skoro nezná. Já si vzpomínám, když si můj jeden z vysokoškolských profesor říkal, kdo chce něčeho dosáhnout, musí zapomenout. To znamená, chce-li ten člověk něco prosadit, musí prostě tomu věřit. Musí za to bojovat. To znamená, bez toho, že by sám hořel pro tuto myšlenku, se mu těžko podaří tuto myšlenku prosadit. Tak strojaře bezesporu potřebujeme. Když se dneska podíváte, ten vývoj, který jde dopředu, bez strojních inženýrů se neobejde. Je pravda, že strojních inženýrů jako takových je celkově nedostatek. Mluvím-li o tom, tak tím nemyslím jenom Českou republiku. Dneska spolupracujeme i s německými firmami a v Německu je nedostatek konstruktérů, nedostatek strojařů. To znamená, to je pro budoucnost, bych řekl, velký problém, který jak budeme řešit jedině tak, že vy mladí pochopíte, že je třeba studovat strojní fakultu.